Včera jsme vozili cement. Jestli dneska zaprší, tak se ti udělá za ušima beton. A budou ti to muset ocekat majzlíky. Ten pilíř byl týden starý. A stálně 500. Rákosníkem končím. To ti hlásím. Soudruh Rákosník Otaje Magor. A v poslední chvíli si to pánbu rozmyslel. Ale nemůžeš napsat Magor. Poloviční blázen bych napsal. Doktor říká, že je momentálně zavostalý. Mentálně. Pane Pávek, já nechci Turkovi. Nevážil jsi mě. Požných půjdeš Turkovi. Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktor? Václave, já tě žádám. Já jsem ti to říkal, Jaromíre. Jo, mám asi schválený, jo. To je dobrý. Papi, nalejte to pivo z oken, podívejte se, jak vypadá. Jen se neposer, papuneku.